Právě jsme přijeli do Bzence, dnešní trasa je jubilejní. Jsem tady po 2 letech a poprvé jsem tady stála na dětské koloběžce od mých kamarádů, kteří mi zapůjčili koloběžku jejich syna. Auto má čím dál větší kapacitu, dneska už tady máme narvaný 4 koloběžky a 4 lidi. Mysleli jsme si, že to nejde, ale ještě by se vešla páta. Pátý člověk už asi ne, ale kdo ví, třeba to ještě nějak pořešit půjde. Tak není nad to mít hodně lidí na to, aby ty koloběžky vytáhli ven. Pro Toma to bude dneska premiéra, protože stejně jako já před 2 rokama, on tady na té koloběžce bude stát poprvé, tak věřím, že ho to chytí, uřídí si potom svůj stroj a bude jezdit s náma dál. Spanilá jízda. Posledně tady byly protesty, že pro Vince je to srabská jízda, tak aby jsme tomu zamezili, takže první naše kroky, nebo asi i kroky, povedou tamhle na ten kostelík. Jo, a prosím vás, kdybyste zaslechli, že tady někoho trápím hladem, nebo jim nedovolím se napít, to vůbec není pravda, no. Nesmysl. Jo, takže kroky. Tady někteří dělají, že to vyjeli, ale huby, vyšel to, pěšky. Tady máme i pár schodů, ale co bychom pro ten výhled neudělali. 5 kostiček na výletě. A 1 mibo pestojánku. Za ten výhled to teda rozhodně stojí. Tak jsme se pokochali, výjezd! Co to vy říkáte? A jsou fuč. Tak, jsme u Bzeneckého zámku. Trošku v dezolátním stavu. A celku slušný urbex. A ten dobový historický asfalt. Tak. Pozor, padá vomítka. Jošuš Maria! Hej, vrať to! Drzoune! To by bylo trapný. Cože, máte hlad? Máme hlad, ano. Máme tady lukovku za sebou, jestli se můžeme už najít. Jste se zbláznili, ne? Jste ještě nic neujeli. Šup, na koně jedem, není čas. To jsem dopadla teda. A tady už máme krásnou separátní cyklostezku podél silnice. A už pojedeme přes Vracov směrem na Rudník. No, tady je vidět, že všichni dodržují dopravní předpisy. Tak jo, kousek budeme po asfaltce. Jo, jo. A to přežijete, to nebude moc daleko. No, stojany přesně pro naše koloběžky. Svačinové místo obecního úřadu ve Vacenovicích. Když není otevřená hospoda, tak si hold musíme nějak poradit. Zdravíme do Strakonic a děkujeme za svačinku. Tomuhle se odolat nedá. Tady máme slaný karamel. A tady bude asi mango. Thank you.
říkal, to nevidím celý. Tak... No, no, měli jste pravdu. A dál pokračujeme cyklostezkou Podluží. Teď pojedeme lesem. Žádný auta, nikde nic. Tady je kos. A v dále jsou i ovce. Krásný asfalt, vhodný i pro inliny. Občas nějaký kořen, který paradoxně teda spíš potrápí koloběžku než inline. No co to je? Co to je tohle? No to si děláš srandu. Rozmohl se nám tady takový nešvar. Tady je vidět, jak jedna ovce dokáže strhnout celý stádo. Kvadra tady tohle. Ale úžasný výlet. Všem vám děkuji. Teda videu, přátelé. Aha, děkuju. Tany, tany. No a jsme zpátky v Bzenci. Máme za sebou 30 kilometrů. Krásná výšťka. A je to taková jubilejní výšťka, protože dnešní trasa je trasou 30., kterou jsem zpracovala pro průvodce koloběhem. Děkuji všem zúčastněným, loučíme se s váma a doufám, že zase v podobném složení něco příště vymyslíme. Mějte se krásně a děkuju.